Správné napojení folie na komín se provede tak, že volné okraje folie vytáhneme na komín, aby byly alespoň 5 cm nad nejvyšším bodem profilu tašky. Folie se zajistí lepicí páskou Divotape. K napojení komínového tělesa, případně jiného podobného prostupu na krytinu, se používá Vacaflex. Při jeho montáži se nejdříve naměří délka spodního dílu s přesahem 5 cm na každé straně. Pás se odstřihne a poloviční šířka pásu se vytáhne vzhůru na komín. Pak se stáhne separační folie z horní části a zajišťuje se pomocí válečku. Následuje vytvarování spodní části podle krytiny. Stáhne se zbývající separační folie a Vacaflex se zajistí válečkem. Na konci pásu se vyznačí linie střihu, odstřihne se a konec pásu se nalepí na bok komínu. To samé se provede i na druhém konci pásu. Nyní se naměří délka bočního dílu. Odstřihne se a poloviční šířka pásu se vytáhne na komín tak, že na jeho spodním rohu jsou pásy ve stejné výšce a sklon bočního dílu odpovídá sklonu střechy. Opět se stáhne separační folie z horní části pásu a Vacaflex se zajistí válečkem. Následuje vytvarování spodní části podle krytiny, stažení folie a zajištění válečkem. I zde se na konci pásu vyznačí linie střihu. Odstřihne se a konec pásu se nalepí na spodní díl. Podobně se postupuje u horního konce pásu. Po montáži druhého bočního dílu se dokončí napojení nad komínem. K tomu je potřeba si připravit pás o dvojité šířce. Postup montáže je stejný jako u spodního a bočního dílu. Nakonec se zpětným přehybem okraje pásu vytvoří vodní drážka a dokryje se napojení krytinou. K zajištění horních okrajů Vacaflexu se používá speciální lišta. Zde vidíme chybné použití. Ohyb při horním okraji lišty musí směřovat od komína. Nejdříve se změří potřebná délka. Odstřihne se a upraví oba konce lišty. Pak se vymáčknou prolisy a vyznačí díry pro hmoždinky. Ty se vyvrtají, narazí se hmoždinky a připevní se lišta.
Po zalištování všech čtyřech stran se lišty s komínem utěsní těsnícím tmelem K.